V zápätí všetci očakávame začiatok jarnej časti tejto sezóny. Veľa zmien sa udialo aj v kádri, aj v týme, ale sme teraz v šatni, ktorú má Ačko. Takže čo sa tu zmenilo a kvôli čomu? Tak ja řeknu, že sú tady proběhly takové dílčí změny, ale dosť zásadního charakteru, protože ještě v zimě vlastně, nebo v létě jsem zatýkalo. Potom přišlo k tomu, že se vlastně díky pomoci městu podařilo vyřešit to zatýkání do kabin. Byly tady různý promáčený zdi, takže i tohle to perfektně díky majitelům i městu vlastně nově se vymalovalo a řekněme, šlo to do takové určité kultury. A teď posledním krokem bylo z iniciativy řekněme Petra Moravčíka a potom do Karaby. V podstatě taková instalace velkých plakátů, aby hráči i my realizovali jsme dennodenně měli na očích tu skvělou kulisu, který jsou schopni tady vytvořit diváci a aby jsme i tam mají hráči u sebe zase takový, řekněme, ty oslavné emoce realizáků i hráčů po zápase vítězných, jako byl třeba Levski Sofia. Myslím si, že to je celkově tady tu chodbu prostě osvěží a že denně, když sem přijdem, tak vidíme vlastně, jakou kulisu jsou schopni tady lidi vytvořit.